Čus! Jo, jsi to moje další videa. A dneska si ukážem nový mody, který já mám, protože jsem si je tam dal a jsem z toho úplně nadšený, protože jako je to peckový, protože tam jsou i jiné dveře a mám tam ne motorky. Mám tam formule dokonce. Na mě nemáte. Takže tak. Vidíte? Motorka číslo 1. Proč tam jsou ty dveře? To je jedno. Brm, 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 brm. Brm, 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 brm. Vidíte? Jede to krásně plynu. Tak já je zajedu do boxu, aby to mohlo začít odpočívat. Ty vole. O počkej, to není ten box. Ne, není. A kde je ten box teda? Au. Předem tady někoho? Ne. Oh. Brm, brm. Počkej, tu ovečku. Zkusíme srazit tu ovečku, počkej. Ne, to nejde. Jo, jde to, ona se pohla, takže jo. Ono by to vlastně šlo. No tak nic, no. Formule je hrozná. Já to dám na pohled z první osoby, takže kde to je? Tady. Tak jo. Tak jo, já jdu na kontrolní věž nahoru. A dneska toto video vydám, protože aha. Tak jo, zazávodíme si trochu. Brm, brm. Brm. Jedu v opačném směru. Brm, brm, brm. Jedu hrozně libově. Brm, brm. Je to výborná mapa. Brm, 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 brm. Oh. Brm, brm, brm. Brm. Brm, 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 brm. Tučňáková zatáčka. Brm, brm, brm. Brm, brm, brm. Au, au, au. Nesela zbyla. Nasrat. Tak jo, klíčky do zapalování. Klíčky do zapalování a jedem. Brn, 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 brn. Tak to bylo to bouchání vzadu. Divný. A tohle je taky divný takový. Brn, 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 brn. Brn, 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 brn.
Jsou zrychlovače. Oh. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, bum. To jsou nějací hráči. Jo takhle. My tady lítají mechanici. Jen počkej. Já jim dám mechaniku. Ale malý mechanik. Běž pracovat, debile. Tak jo, pracujte. Porádný sound to musí mít. Tak jo, pracujte, hoši, já se jdu podívat dovnitř. Čus, jak se vede. Tak to jak do obchody. Dobrý, jo. To jsem rád. Aha, já nemám ale klíče. To se spraví. Ale já nemám klíče. Ne, pouštiny nechci. Brum, brum. Brum, brum, brum. Brum, brum, brum. Brum, brum, brum. Brum, brum. Umí to? Je, hele, ono to umí i plavat. Brum. Brum. Hajzl jeden. No, takže pro tento díl je to všechno. Díky, že jste se dívali. Dejte like a dejte odběr, pokud chcete. Takže čus.